Panášku, berete bod proti Plzni? Když to skončí tak, jak to skončí, tak automaticky, že se dělí bod. No, jestli jsem s tím spokojený, jestli se mě ptáte takhle, tak já si myslím, že to bylo vyrovnané utkání. Štěstí se mohlo přiklonit na obě strany. Takže jestli se někdy mluví o tom, že výsledek je zasloužený, tak si myslím, že to platí pro dnešní zápas. Neměli jste z toho prvního poločasu, kdy jste měli několik šancí vytěžit víc? Kdybychom dali gól a šli do vedení a největší šance byla asi šance podaného po signálu druhého kopu, tak bychom asi mohli pomýšlet na víc bodů, ale v druhém poločase zase Plzeň nás dokázala zatlačit a my jsme odolávali chvílema zuby nechty, bych řekl, i když do šancí jsme nepouštěli a tolik příležitostí jsme už neměli v druhém poločase, takže 0-0 asi v celku odpovídá průběhu hry. Řekl bych, že ten tlak přišel od nějaké 70. minuty výš. Čím to? Proč vás Plzeň zatlačilo? Tak my jsme ji drželi, řekněme, zkrátka, protože jsme hráli extrémně náročný způsob hry. Prostě rozdíl v kvalitě jsme kompenzovali. Šťáva nedošla? Takže samozřejmě ta šťáva postupně dochází. Bylo vidět, že Ibrahim Keita, že mu došly síly, ten nás dokázal první poločase držet hodně nahoře. Odháněl, byl prvním poločase vynikající, druhým poločase přes jenom postupně odpadával. No ty hráči směrem dopředu prostě ztráceli síly a potom ten rozdíl v kvalitě pak se prohloubí, takže proto. Ale pochválíte defenzivu, která udržela čisté konto, navíc měla dva novice, staré, staronové hráče, Kestla a Pokorného. Jsem rád za tyhle ty dva kluky, že to zvládli, protože musíme si uvědomit, že Dan Kestl je hráč, který to byl jeho čtvrtý ligový zápas poprvé před domácíma fanouškama. A první kolo se mu nevyvedlo, tam dostal červenou kartu a šel přes něj gól. Takže bylo to určitě pro něj mentálně, nebylo to jednoduché a on to zvládnul. Já jsem ho tam hodil a prostě jsem mu věřil. A on to zvládnul. No a co se týče Lukáše Pokorného, tak ten hrál naposledy zápas v tom posledním kole tady s Opavou. Potom měl dovolenou, pak trénoval. Pak nejdřív trénoval individuálně, pak s Bčkem Slavie, pak zase individuálně a s náma je týden. A já jsem mu tam hodil, tak nějak jako plavat si uměl, takže si to nezapomněl. A jsem rád, že jsem ani jednoho z nich, jak to říct, no... Neodpálil. Neodpálil, no, kdyby se jim to nepovedlo, tak by to šlo i za mnou. Ale já jim prostě věřil a oni to zvládli, takže za tu nulu jsem dneska rád ještě o trochu víc, než bych byl. Díky za hodnocení. Taky děkuji.